Ahoj, děti! Strana nadepsaná R3 je zakončena čtvrtým cvičením, které, ano, zvládáte samostatně. Prosím, ano, už to říkáte za mě. Přerušte video, vyřešte samostatně a vraťte se, protože pomocí interaktivního cvičení si porovnáme řešení. Tak dejte se do práce. hotovo. Zadání znělo, nebo zní, přečti a napiš svislé čáry. Tak jsem sliboval interaktivní cvičení a vy mi diktujte slova, jak jste postupně svislými čárami oddělovali. Tak první, říkáte, že křeček. k Kř -e -č -e -k. Jo, další. Kočka. Ah, děkuju za nápovědu. Další? Pes? Mhm, tak jo. Pes? Papoušek? Takže pozor. Papoušek. Mhm. A zůstalo nám tady morče. Tak jo. Takže ještě jednou, jak jste to říkali? Křeče, kočka, pes, papoušek, morče. A důkladné prověření, porovnání s řešením: Křeče, kočka, pes, papoušek, morče. Jo, je to tak. A moje otázka: Co mají tato slova společného? Ano, jsou to zvířata. Ale ještě bych tam něco viděl. Mm -hmm. Jsou to všechno, no říkáme jim, domácí mazlíčci. Všechna tato zvířátka můžete chovat doma. Výborně, máme čtvrté cvičení za sebou.